Pravoslavný duchovní Václav Alois Čikl byl v roce 2020 církví prohlášen za svatého. Tuhle mimořádnou poctu si vysloužil mimo jiné tím, že kromě práce kněze byl za války i horlivým odbojářem. Například ukrýval členy odboje nebo vydával židům falešné křestní listy. Po atentátu na Heydricha ukryl zde v kostele svatého Cyrila a Metodě parašutist. A spolupráce s parašutisty se trestala smrtí, což měl brzy poznat i Čikl na kobylské střelnici. Jeho žena byla za čin svého muže zavražděna o měsíc a půl později v Mauthausenu.